Jeden parazit stačí drahou. Vajvidlák 3. února 2024. Přátelé, štípněte mě. Já viděl v televizi Jaroslava Štefce v pořadu u Jilkové a s ním tam byl i Jan Kavan. Oba pánové říkali o Ukrajině hrozné věci. To, co bylo ještě před půl rokem přísně zakázané a jasně dezinformační. To, kvůli čemu mám nálepku proruského dezinformátora. Dlouho byli kvůli svým názorům na Indexu a najednou jsou zase v televizi. Ledy pukají. Intervjuci už mají nové kaváty v pohotovosti a vypadá to, že krycí historky už jsou také vymyšlené. Už to nebude dlouho trvat a ani 50-miliardová injekce pro Ukrajinu na tom nic nezmění. Slovy Petra Druláka. Trochu oddálí konec tragédie a trochu víc toho udělá tragédii bez konce. Ještě trochu víc nakrmí řádně nakynutého bumbrlíčka vojensko-průmyslového komplexu. Samozřejmě toho amerického a pak. Pak se budou měnit kabáty a vyprávět příběhy o tom, jak všichni za Rakušana trpěli pod jeho cenzurou. Jak je to dávno, co se poprvé varovalo před zájmy vojensko-průmyslového komplexu? Vlastně hned, jak skončila druhá světová válka, která nejvíc přispěla k jeho vzniku. Obchod se zbraněmi je jeden z nejvýnosnějších a aby se biznis udržel v chodu, je zapotřebí se bát. Když se lidi bojí, tlačí na své politiky a tím vycházejí vstříc, protože co lidi chtějí, tak to dostanou. Vždycky. Naši svobodu ohrožuje Sovětský svaz, osa zla, terorismus, Al-Kaida, chemické zbraně Saddáma Husajna, šílení Atajláhové, čínské ambice na světovládu, ruský revanšismus. Výsledkem jsou zbraně. Zbraně a zase zbraně. Jediný segment, který Američané do Číny neodstěhovali. Zbrojařský otesánek se stále víc a víc. Kdo chce vyrábět zbraně, potřebuje války a strach. Potřebuje nestabilní svět. Ale to je všeobecně uznávanou tezí. Většina současných válek vznikla z vylhaných příčin a neměla žádný objektivní důvod. Jen vycházeli vstříc zbrojařským zájmům. Funguje to tak dobře, že kupujeme stíhačky, které dostaneme za 10 let a přitom nikdo neví, co bude v létě. Byl to Oscar Krejčí, který už velmi dávno napsal úvahu, že pokud by někdo chtěl oslabit moc vojensko-průmyslového komplexu, musel by přesměrovat strach lidí někam jinam. Aby se lidé báli, aby se z něčeho báli z něčeho jiného. Tím by tlačili na politiky a tím by nasměrovali peníze jinam. A bylo by to. Protože co lidé chtějí, to také dostanou. Už tehdy dávno se v té úvaze objevilo, že novým strachem by mohla být ekologie. Strach o životní prostředí. Musím Oskaru Krejčímu vyseknout hlubokou poklonu. Trefil se naprosto přesně. Nejprve se vytvořil strach z globálního oteplování, začalo se mluvit o klimatické krizi, pak přibyly ohnivé grafiky v předpovědi počasí, udělali se patřičné summity, kde se příslušní věci zhodly. Hele, úplně stejně to dělají i ti zbrojaři. Také se různě chytré hlavy sejdou a tam se zhodnou, že Kartágo musí být zničeno. Tady se zase zhodují na bezuhlíkové ekonomice. Budeme dávat peníze do Green Dealu. Jenže ono to vojensko-průmyslový komplex vůbec neoslabilo. Strach z válek zůstal a lobistická propojení také. Jen přibyl ještě druhý, stejně drahý parazit. Ten už se také pěkně etabloval. Také se napojil na penězovody. Také si zařídil svoje figurky v systému a teď roste a roste. Dopadlo to jako vždycky. Západ má na těle 2 cizopasníky, kteří jsou už tak zbytnělí a tak prorostlí s organismem, že jeho zničení by znamenalo zřejmě i zničení mateřského organismu. Proto Trump mluví za zbrojaře. Hodně jeho voličů pracuje na dalších letadlových lodích a montuje ty stíhačky pro Českou republiku. Jeden parazit se dal zvládnout. Sice ocával mízu, ale ještě to šlo. 2 paraziti jsou už příliš. Platit Green Deal a zároveň stíhačky, na to potřebujete konsolidační balíčky, které uberou důchodcům, samoživitelkám i těm podnikatelům, kteří udělali tu blbost, že se nezapojili do té jásavé elektromobilní, cirkulární a nerůstové ekonomiky.
Prosím, povšimněte si, jak zbraně, tak Green Deal především ničí, jen každý jiným způsobem. Raketa vám zboří tovární halu ve spektrálním výbuchu. Green Deal jadernou elektrárnu sice nevyhodí do povětří, ale vypne ji stejně spolehlivě jako letecká bomba. Green Deal je mladší parazit. Ještě není tak hluboký a zažraný. Ještě je naděje, že by mohl být zrušen, zmírněn a nebo omezen. Je podepsaný, ale ještě nestoupil v platnost. Už nás obklopil, ale ještě se nezažral. Všude v Evropě teď sledujeme reakce zasaženého těla, které se snaží parazita zbavit. Traktory v ulicích, masové protesty. Ano, je to takové zmítání, protože když se dusíte, tak nekonáte chladnokrevně a racionálně. Nemáte dlouhodobý plán. Nepřemýšleli jste celý život, jak to napravit. Prostě chcete sedřít tu pijavici. Nechcete, aby vás vysávala. Chcete návrat do času, kdy si zemědělec na traktoru vydělal a uživil i rodinu. Tohle není vědecká disciplína, tohle je reflexní, ba téměř povědomá reakce. Je zbytečné od gauče deklarovat, že zemědělcům jde jen o dotace. Nikdo se neušklíbá, že si pacient chce zachovat krev a nestojí o upíra na krku. Pokud se tělo neubrání, oba paraziti nás postupně zabijí. Není možné platit stíhačky a zároveň drahé energie. Není možné zároveň válčit proti Rusku do posledního Ukrajince. Připraví se Poláci, Slováci a Češi a zároveň zavírat těžký průmysl. Není možné zakazovat spalovací motory a zároveň kupovat tanky. Tedy možné to je, ale za cenu postupného udušení důchodců, poklesu kupní síly, vysoké inflace a nezaměstnanosti. Podívejte se, jak dopadly priority Fialovy vlády. Vytáhnout z národa co nejvíc peněz a prošustrovat je. Jak také jinak máme vládu, která slouží oběma parazitům a nemá žádné ohledy k tělu, které ty pijavice živí. Proto protestují zemědělci a pracující v celé Evropě. Proto budeme protestovat i tady v Kotlince. Buď udusíme toho parazita, anebo on udusí nás.